Jedno z nejmenších, ale za to z nejútulnějších divadel v Praze, to je divadlo Karla Heckera. To sídlí v Kobylisích a finančně ho podporuje 8. městská část. Divadlo Karla Heckera nabízí představení pro děti. Každou neděli hraje pro veřejnost divadlo Jiskra, v týdnu hrajeme pro školy, pro školky a nově nabízíme pro dospělé. Jsou to hvězdné večery, kdy vždycky proběhne nějaká debata se známou osobností. Tak teď máme třeba představení Zrcadla nepsané přímo pro naše divadílko. My jsme se s naší kamerou byli na představení podívat. Jednu z hlavních rolí hraje Jarmila Švehlová, ta má za sebou celou řadu filmových a divadelních rolí a je autorkou hry. Musí to být o něčem, co znám, co důvěrně znám, protože už několik desítek let se pohybuju na divadelní scéně, tak jsem si řekla, že pro diváka by bylo možná zajímavé to divadlo vidět nejen jako divák už potom to pozlátko tady na tom jevišti, ale že by jsme ho mohli zatáhnout do děje za oponou. Představení je tak trochu rodinné, protože v dalších rolích můžeme vidět třeba dceru Marianu nebo syna Roberta. Hra se mi samozřejmě líbit musí, protože to napsala moje maminka. A ne, teď si dělám trochu legraci, ta hra je velmi dobrá. A zkoušení bylo nejzajímavější v tom, že tam vlastně hrajeme celá rodina a nějak to byl jediný čas, kdy jsme se všichni sešli. Já tady mám dvojroli. První role je režisér a druhá role je baleťák. Takový nespokojený trošku se životem a vůbec tou jeho kariérou. Hra spojuje víceméně balet, operu i činohru, tak víceméně dohromady, co se týče vztahu v divadle a v jistý míře i toho, jak to funguje v zákulisí. Pokud byste chtěli inscenaci Zrcadla vidět na vlastní oči, máte možnost 11. května a 7. června. Lukáš Kubát, Televize Praha.